Usměvavý Dick Byly chvíle, kdy Dick Peterson byl se svým věčným úsměvem protivný. Ten chlapík by se snad usmíval i na pohřbu. Osmahlý člověk, i na širém moři vždy pečlivě oholený, jasně modrých očí, které někdy podivně zešedly. A to bylo zlé znamení, to se obyčejně unilý úsměv kormidelníka Dika Petrsna proměnil v podměšilou grimasu, kterou lze vidět na soškách čínských porcelánových bůžků. Jinak to byl muž na svém místě. Nikdy neměl trojstěžník Olaf lepšího kormidelníka. Bylo to, tuším, v červnu, kdy Olaf na své pouti tichým oceánem zakotvil v papete. Polovina posádky byla ve městě, zbytek se nudil na palubě. Bylo vedro k zalknutí. Co chvíli jsme se šli ochladit pod sprchu, totiž pod sud naplněný vodou, který jsme uvázeli na lano a zatáhnutím vylévali jeho obsah na sebe. Tento primitivní způsob však mnohým nepostačoval. Hej, Petře, volá plavčík Rolf. Petře, pojďme si zaplavat. Podívej to moře jako zrcadlo. Šel bych, ale víš, že nesmíme. Jsou prý tu žraloci. Žraloci, podívej se do vody, je vidět až na dno. Nepoplaveme daleko, pojď. Krátkým odrazem od dřevěné příčky provazového žebříku skáčí chlapci do vody. Oba jsou dobří plavci. Mocnými tempy plují v čiré vodě. Za chvilku jsou už dobrých 100 metrů od lodi. Petře, podívej, usměvavý dyk se na nás dívá z paluby. To bude zase řečí, ale směje se, je to dobré. Kde pak? Hned to začne. Už má v ruce hlásnou troubu. Z paluby Olafa konečně doletí k chlapcům hlas zesílený megafonem. Hej, chlapci, dobře plavete, vemte to o závod. Kdo bude první u mne na palubě, dostane dolar a odpoledne může jít do města. Až řeknu teď, začněte. Pozor, teď. Hoši žádostivý slíbené odměny vyrážejí. Ze všech sil bojují o vítězství. Kormidelník Peterson je povzbuzuje megafonem. Tempo, tempo, hoši, hip, hip, hip. Chlapci se rychle přibližují k lodi. Už jen pár desítek metrů je dělí od provazového žebříku. Petr zůstává o něco pozadu, ale silný hlas kormidelníka Petrsna pobízí. Hej, Petře, přidej, více nohama. Raz, dva, raz, dva. Kluci, dva dolary vítězi. Chlapci zvyšují své úsilí. První šplhá na palubu Rolf, v zápětí následován Petrem. Já vyhrál, pane Pítrsne, volá Rolf. Dva dolary a odpoledne volno. Ale co to? Jasně modré oči usměvavého Dika podezřele šednou a jeho pověstný úsměv se mění v obávanou grimasu. Na snědem vysokém čele se Petersnovi třpití krůpěje potu. Unaveným pohybem odkládá hlásnou troubu. Jo tak, ty jsi vyhrál, Chlapečkové zlatí, vyhráli jste to oba. Pítrsnova pravice ukazuje k morské hladině. Dole u konce provazového žebříku plují dva obrovští modří žraloci. Vy hlupáci, plavali jste ne o dva dolary, ale o dva životy. Už z dálky jsem pozoroval, jak se k vám ty bestie blíží. Kdybych vás varoval a upozornil na ně, nehnuli byste se strachy. Ale o dva dolary a o volno jste plavali jako čerti já trnul, který z vás to prohraje a... Obličej usměvavého dika se mění ve tvář budhy. Každý dva dolary pokuty a půl roku ani krok na pevnou zemi za překročení zákazu koupání. Za půl minuty po těchto slovech se tvář kormidelníka Dika Petersna opět sladce usmívala.